odjíždíme z Nedatovic. Hydra Kristýnka. Osobní vlak číslo 9530. A proti je Hydra Katrin na osobním vlaku číslo 9511. S jedním Bretona. Hydra Katrin proti na osobním vlaku číslo 9511. Číslo 9511 proti osobní vlak Katrin s jedním vagonem a my jsme v Hydře Kristýnka s jedním vagonem na osobním vlaku směr Mělník. Číslo 9530. Linka S3. Příští stanice je Tišice. Odjíždíme z Neratovic. Osobní vlak číslo 9530. Proti byl osobní vlak číslo 9511 Hydra Katrin. My jsme v Hydře Kristýnka. Příští zastávka je Tišice, zastávka na Znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Opustili jsme Neratovice. Nad náma jel nákladák. Takže tamhle jede nákladní vlak. Budou za chvilku všetat a my jsme v Hydře Kristýnka na osobním vlaku číslo 9530. Přijíždíme do Všetat na osobním vlaku číslo 9530. Hrbatá s nákladem jede tamhle. A my přijíždíme do Všetat na osobním vlaku číslo 9530 v Hydře Kristýnka. Stanice Všetaty. Jsme ve Všetatech. Hrbatá s nákladem. Projíždí Všetatama. Hrbatá s nákladem ve Všetatech. Jsme v Hydře Kristýnka. Skoro sami. Hydra Kristýnka s jedním vagónem. Na osobním vlaku číslo 9530. Budeme odjíždět ze Všetat na osobním vlaku číslo 9530. Hydra Kristýnka s jedním Bodetona.
Odpojuje se od nás trať na Mladou Boleslav. A my jsme se odpojili směrem na mě. Osobní vlak číslo 9530. Příští stanice Malý Újezd. Jsme v Jitře Kristýnka na osobním vlaku číslo 9530. Linka S3. Bude Mělník za chvíli. Jsme v Jitře Kristýnka. Trendy se Mšena a Mladé Boleslavi. Bude Mělník. Přijíždíme do Mělníka na osobním vlaku číslo 9530. Nitra Kristýnka a jedno Bratana. Přijíždíme do stanice Mělník. Do konečné stanice. Byla to rychlo brzda teď. Bude posun Hydry Kristýnky. Hydra Kristýnka v Mělníku na posun. Cargo ESO s nákladem. Auta. Další cargo ESO s nákladem. Hydra Kristýnka na posun. Mělník. Bude posun Hydry Kristýnka. Budete na 757. Jsme v Mělníce, nebo v Mělníku, Mělníku jsme. Hydra Kristýnka na posunu v Mělníku. Posun Hydry Kristýnka v Mělníku.
a vpravo nastupujte do osobního vlaku číslo 9531 společnosti České dráhy linky S. Osobní vlak číslo 9531 Praha Čakovice, Praha Vysočany a Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 14:11. Bude s náma Hydra Kristýnka. Na osobním vlaku číslo 9531. S náma pojede Hydra Kristýnka. S jedním vagónem.